Vyzkoušíme po unboxingu ještě opravdu opening, to znamená otvírání první plechovky osmičky 2.0. Podíváme se na to. Tak, zatím žádný zvuk. No, tak vypadá to tak podobně žluto-zeleno brčálově jako ta první generace. Tada. Tak. A je to. Tak, takhle to vypadá. Chuť. Vyzkoušíme hnedka. Jakož je to pár měsíců, co jsem měl tu první generaci, tak úplně nedokážu si vzpomenout, jak přesně chutnala ta stará. Na porovnání už tady tu starou nemám. Ale mám pocit, že mě to chutná víc. Ale to je jenom pocit. Tak to asi všecko, no. Jo, uvidíme, jaký to bude. Jak to bude fungovat. Každopádně zatím dobrý.